Dobrý, tak čau, tady tady je Michal a Juliet. Ahoj. A vítáme vás u nové série. A tady to je série z nějakého serveru, co má tady Juliet, co mě poslala teďka IPčku, tak jsem se připojil a řekli jsme si, jestli tady z toho serveru budeme natáčet. Původně jsme chtěli ze svého Bukit serveru přes Hamači, ale Juliet se to nějak strašně lagoval, tak jsme se nakonec rozhodli, že budeme natáčet tady z toho, že ano? Tak, a my se přesuneme na Warp příroda tady. Jo, počkej, já se ještě Skoro, přepnu pětku. pojď. Nějak tady takhle máte pěkný spawn. Tak, a já se omlouvám za to, že se mi to bude trošičku z mého pohledu sekat, jelikož jsem opět zapomněla vypoupat programu. Jako Nevadí. vždycky. Takže mám tady kliknout Tak, na tu tady. cedulku, jo? O, tady máme hned dáreček. Ano, kluky, na tu cedulku. Dobrý, jsem tu. Jaj, prší. Znáš, když prší. A na tu chčí je. No tak pojďme. Jo. Obtížnost je tu nějaká? Obtížnost? Počkej, hned to zjistím. Já do čeho to lezu? Normální. A sakra. To je blbé, no. O, tady máme hned nějaký krásný domeček. To proč se tady oddají otvrat český kamerej. Tak nic, tak jdeme dál. Jo. Máš u sebe nějaké jídlo? Máš u sebe tohle? 16 steaků těch kravích. Jo, to dostanete vždycky na začátek jako bonus na spawnu, brnění nějaký takový kožený a tak dále, prostě takový Aj. Základní věci. What the fuck? Ano. Co to bylo? Hej, to je šmejt, on mě zabil. Ne, já jsem na spawnu. Jo. Jo, jo. Nějakej feniko. Počkej, jo, ty jo, on malý má tvoj meč. Kámo. A zabil počkej, dalšího, RAR 4. Já jdu do něj. Nedělej to radši, no přijde jo, pak. Kámo, já jsem ho zabila. Cima! Máme Hezky. Diamantový, máme diamantový věci, kámo. Hej, dobře ty. Ještě jedno, počkej, já někam zdrnu, jo, aby mě nekilnul ještě někdo jiný. Hej, dobře ty. Tak ale počkej, jak to v tom případě musíme někam úplně do háje, protože... Kámo, já dám dolomeno spawn, aby mě hned někdo nekousnul dozadu, tak... Jaj, tak máme diamantový meč, tak ten dám tobě radši. Počkej, U já mě jsem by teďka nebyl... v přírodě. Jo, jdu hned k tobě, já jsem dala jenom lomeno spawn, že? Protože jsem byla na docela Dobrý, ale on je nebezpečném tady znova. místě. Hej, jak to, že má zase diamantové věci? Děláš srandu, ne? Ne, on tam je znova, má diamantové věci. A zase mě zabil. Ty vole, tak počkej, pojď sem, já ti dám ten diamantový meč. Jo. Jdeš na druhou stranu. Jasně. Hop. Díky. Ty jo, vem. Tady máš ještě takový bonus. Tak. Dík. No tak já nevím, kurní fish, jsem tam jako dělá docela problém. Jo no, tak my to na chviličku asi stříhneme a zkusíme se tam dostat do toho. Zkusíme to tam nějak obejít. Počkej. On se ke mně chce portnout, počkej. Jo, aby tě zase zabil. Aj, to nejde, ho portnout. Aha. Dám to placet a ono to sam nejde. Tak nic. Počkej, já když že napíšu mi... tady, počkej. Když napíšu jo. Tady něco do chatu, tak on to uvidí, že je v jiném světě. Jo no. Jo, tak počkej. Myslím, že jo, nevím. Tak to zkusím. Tak to zkusnu. Tak aspoň ten diamantový meč jako na začátek, že jo, na obranu. Jo. Ty ještě tady máš luk. Z něho něco padlo, tady z tak dřeva. Tady jsou melouny. Jo, máme tohle tam, na lehtvary. Fajné. Jo. Ty tady jsem ti něco hodila, tady byly nějaký, jo, tak ty knížky, ty na ně nepotřebujeme, jo. Tady jsou prostě klasické informace okolo serveru, pravidla, že jo, a tak dále. A to nikdy stejně nečtu. Tak Tak co? já jsem to poslal, tu zprávu. OK, no tak počkej, já to zkusím první, protože ty máš ten med, jo. Dobře. Tak jestli tady bude. OK, tak. Já radši proběhnu okolí, jestli se dá do té strany. Jo, můžeš. Můžu? Ano, můžeš. Tak doufám, že se tady někdo Jsem tu. nevyběhne, že jo, tak. Jsem Jo. tu a počkej, my jsme běželi do jaký strany, abych věděl, do jaký nemáme znova běhat. Tak a pojď za mnou, tady pojď za mnou. No, což myslím, pořád že to od téhle strany jsme... Jo, tady kolem toho Do téhle strany jsme nešli. Nebo tam ten Jo, slup. tak pojďme sem.
Jo, to je šmejt, jo, se udělá barák nezaspawnu a hned killy. Ano. A hlavně je to srábku, já jsem se zrovna díval do inventáře, jsem ukazoval, co všechno jsme dostali a on mě zabije ze zadu. Poprvé, jak Jo. mě zabil. Jo, tak. Hej, on zabíjí No, další. zase se někoho dává, jo. Já říkám, že to je nějaký šmejt na spawnu. No, jej. A tak nevšímejme si, jo, já doufám, že ho už víckrát nepotkáme teda. Jo. Tak jdeme dál. Já, mě se to laguje. Mě taky, Ale já teďka hrozně. trošku. To dělá ten déšť, jo, ale. No, já teďka mám takový trošku X-ray. Zase jsem v tom listě. Třeba kousíček Já pod to... spawnem je opuštěný důl. Hej, počkej, Jo. musím jít dotnout Minecraft. Tam je tím, jak se koukám, je opuštěný důl, ale já musím jít dotnout Minecraft. Protože tady Aha. to se nedá. Tak jo, tak. Když tak pauzní nahrávání, jo. A... Já mám to. Pauzu. Tak jo lidi, jsme zpátky, vlaky jsou vyřešený, teďka tady radši držíme shift, aby nás ten šmejd zase nenašel. Protože přece jenom už těch věcí nemám málo, mám tady toho celkem dost, takže nerad bych se s tím umřel, dobré, už je tady zase, ne, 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 ne. Aha, tady není PVPčko, dobrý. Já? Hej, Jo, to, ej, ale to, ten šmejd, tak jak to se k nám začne dostal? tady, jo. Jak se k nám dostal šmejd? Koko. Počkej, jak se jmenuje? Feniko. Jako ta kytka, hnusná plodina, co nesnáším. Zase to moje úžasná gramatika. Ne, radši jsem neprovokoval, kurní fis, on půjde za náma, on si počká, až budeme někde stranou. Hej, ona Jo, zabije, já už to zase kámo. vidím. Já už to vidím, že ona zabije. Ne! Tak já ne, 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 co s tím máme dělat? Já taky ne, on je to hrozný šmejd, pomoc. Jo no, proč se tady... Ty vole. Já ho zabiju, já ho zabiju. Ale on... Ale já nemám brnění, to není fér. Ty počkej, já, jako já ti dám brnění, ty jo, ale to tím moc To k mě moc něčemu nepomůže, nebude, on že jo. má enchantovaný, on to je bez tak nějaký cheat, to by mě zajímalo, jak mohl získat to enchantovaný diamantový. Jo no, no tak možná, že tady hraje dlouho, že jo, tak... Počkej, a co kdybychom jako nějak nenápadně zdrli, že jo? On tady nás, podle nás bude běhat, že jo, kolem nás. No právě. Já nevím, co dělat. Já taky ne. Počkej, já vyskočím na strom. No, Třeba já se tam mu sem vyskočím. nebude chtít. Ty vole, já tam Pojď na vyskočím. strom, pojď na strom. Jsem na A stromě. zkusím, ano, a zkusíme jít z druhé strany, ale pojď za mnou. Na spawnu se na nás nemůže, myslím, jako, neměl by. Tak on na nás nemohl teďka ani v tom lese. Jo, a pojď honem pryč. Já jsem Počkej. do něco. Bacha, je za náma, stoj, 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 stoj. Za náma? Jo, šmejd. To vypadni, koko. Jo, no. Nic zla. Já kdybych Jak mohl... se ho zbavíme? Nějaká slečna. Jasu. Pes A jak taky si kam zabije si zapal, taky. Hej, jak si kam počkej. si zapal v hlavě. Super. Hej, počkej, teďka nemá věci. No jasný, že jo, a Nemá potom se věci, no, vrátím. ale na spawnu, takže... Já bych ho tak nejradši zabil. Zabít a pak zdrha prostě. Bez Jo no, kompromisně. tak mě A... to jenom Hele, povedlo počkej. zabít, ale nevím jak Jde. to. Jde pryč? Jo, jde pryč? No, Jde. pobíhá tady, počkej. Žere jabko, ty jo. Se bojí. Já fakt nevím, co teďka dělat. Jenom, že No, ona se jakmile... asi umlátí patikou, jo. Muž to zkouší. Já jsem ještě ani nevyšel z chodníka a muž mě zkouší zabít ten hajzo. Hej, když... Hej, kámo, ty seš buď... Tobě je tak 9 let, podle mě. Víc ti není. Jde pryč? Počkej, jde No tak, pryč? Jde takový pryč? typický, Jde no. pryč? Jo, Jde tak pryč? pojďme na druhou stranu, pojďme na druhou stranu, pojď. Hadem. Dobrý, musíme pryč. A nepůjdeme Jo, přes já. les, protože tam nás to zdrží, půjdeme okolo. Pojď jakoby k tomu sloupu Jo, dřevěnýmu. jo. A Jo, už zabil tam tu, co se připojila, tu holku. Už ji jo. zabil. Jasun se jmenovala, Chudák, Tome. ty. Jo, no. Jasnu, jasnu nějaká. No tak to je každopádně jenom, my si musíme rychle najít nějaký hodně daleký místo od spawnu, aby jsme tady měli klid. Jo. Aby se tady dalo v klidu natáčet a základní suroviny dřevo a tak se natěžíme až za chviličku, protože jelikož tady máme tady nějakého kamaráda, tak... Jo, Tak co? někdo do nám úplně přeje do toho videa. Majitel. Kámo, tak ten, co si zaplaval v hlavě, to je majitel místní. No, Ex. taky to čtu. Šikovnýho majitele máme, tak Počkej, kde už... jsi? Jo, vidím tě, počkej, já jdu k tobě. Já jsem Tady. teďka ve vodě. Roof Kámo, Forest. tady je tsunami nějaký v té vodě. Zvezdy. Jo, vidím to. Přestalo pršet. Tady jsi dobrý. Tak, No, jdeme zase výborně. nahoru. Jo, a lagy trošičku ustály. Jo, mě už to taky nelaguje, ale dokonce ho už vidím normálně textury.
No, výborně. Rufford Forest, tak tady to je dobrý, tady se schováme. To je v pohodě. Problém je, že bude zase noc za Jo no, chvilku. jenže tady v tomhle biome je pitomý, že tady je strašně moc monster, jo, tady v tom biome, takže abych odsud radši někam vypadla. Jo. A já jsem Tady už koukám, taky ztratila náladu, takže se už taky odpojila a já jo, nemůžu tak běhat. Počkej, já se dojím. nemůžeš, jo, jasně, jo, a taky to jo, že to docela došlo. Já je tady taková díra pravidelná, ne? Mohamed, kámo, my jsme na nějakém arabském serveru někde. A bacha, tam je čarodějnice vlevo. Kde? Tam je v bažině. Jo, to jo, Víčka. tak tam radši nelesme, Baba kámo, Jaga. protože potom... Papa, jak. To mi připomnělo naší babu, jak u našeho souseda, takže velice pozdravujeme, pane souseda. Jo. On už Doufám, bude že ti... vědět, o koho se jedná. Ano, doufám, že ti někdo hodí do komína nějakou bombu z GTA. Dneska jsem někde četl, že jsi to někde psal, myslím, že na YouTubeku do nějakého komentáře. Že ne Jo, ale... petardu, ale bombu. Kámo, ale to je prostě takový super youtuber, lepší než PewDiePie, jo, na něj nikdo nemá, prostě ani Gogo, to Ani nemůžeš Pedro. pochopit. To je Veď, prostě kolik je ti... boss, ty vole. Jo no. Tak kdyby se každý tady v České republice přihlásil k odběru, když má celá 10 milionů. No, ty vole. Ale myslím, že už jsme dobrý, že už, to je bez, že už jsme jak straš bezpečí. Jo, tak už je to v pohodě. A já tady zatím nevidím žádná monster, takže to máme jako v pohodě, Tím kámo. líp. Tím líp, kurňa, já nejsem žádný bojovník, sakra. Jo, no, tak já jako nejsem taky žádný tenhle ten. Jo, ale no, jako jídlo teďka hledat nemusíme, že li, jelikož jsem zabila tam toho, Fenikla. tak to máme dost. Ale stejně bychom nějaký měli najít, jakože pro případ, že jo. Až se budeme stavět barák, tak si rozdělíme nějak v tom baráčku česky, jakože tady bude brnění, tady bude tohle a Tak tak, no. jo, to ještě hodně času. Jo, no. Tady něco Kámo, to je svítí. nějaký, nějaká chýš tady. Tady něčí baráček. Nějaká jedová chýše, já si něco vypůjčím. Jestli to zem. Jo, jde to. Berem Tak to. pokud sleduje toto video, ten či je ten barák, tak já se omlouvám, ale prostě jsem nemohla odolat. A psát čísky otevřít nejdou. Jo, no, to je škoda. Tak pojďme dál. Jo. Jo, sejď za mnou. Ano. Jo, počkej, mám vlastně ještě jedna sedmičková verze, takže ne. Já se vždycky na chviličku zastavím, aby se mi to trošku jakože... Creepers, a skeletoni, bacha, bacha, Oh bacha, bacha. shit! Fuj, já jsem se jich Okej, úplně lekl, já jsem tam vůbec neč... Bacha, skeleton, ne, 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 ne. tak... do té vody, honem, do té vody. Do vody, OK. Jo. Jaj, teď mě hezky nadletěl šíp, tyjo, teď mě... Až k tomu písku spadnou ten šíp. Jsi za mnou? Já jsem spadla do té vody, počkej, kde seš ty? Kousíček od tebe. Běž Jo, rovně. tím, kámo, už tě vím, tak. Ale ten skeleton mě tady asi za chvilku začne odstřelovat. Tady svítí takový zelený goro, pěkně. Tak jdeme. Pojďme pryč, ale pojďme někam Já tady dopryč. taky nějaký baráček, tady jsou dveře. No, tak já bych tam ve vlastním zájmu nalezla. No. No, možná bychom se mohli přečkat tu noc. Jo, dobrý nápad, jo. Tak doufám, že se nepřipojí majitel tohoto baráčku. No co, tak jako když mu tady nic nerozgrýfujeme, tak mu to může být jedno, co tady děláme. Jo, no. Ale asi pauzneme nahrávání, ne? cože? Asi pauzneme nahrávání, ne? Ani ne, tak víš co, jako já jsem v pohodě, mám 26 diamantů momentálně v inventáři, takže... A kde je měsíc? Ty, ta noc bude ještě dlouhá, to... Měsíc není ještě ani v půlce. Goro, ta čestka se dá otevřít. A já mu to krás nebudu. Počkej, to Ale bude... chytře. Hezky. A třeba tady ta se neotevřít nedá, ta malá. Hele, já se omlouvám opravdu majiteli tohoto baračku, ale jsem strašná čorka, takže... Ne, nic mu neber. Ještě se fakt na to někdo bude dívat z tohohle serveru a na... ještě nás nabonzuje. No jo, Třeba výše to je pravda, tak se tam vrátíme. zmíněný Fenikl. Ano, ale jmenovky si nechám, prostě to bude potom hodit. Ještě tačky. Jo, mám tady doly, ale tak do dolů teďka stejně jako tam k němu by bylo zbytečný do dolů, že jo? Protože on to tam má určitě všechno vybraný. Jo, a něco nového tam kopat se mi nechce. No právě, jo. Tak okej, my to asi teďka s Gorem odstopneme a počkáme, až bude ráno, protože tady pobývat v tom baráku by bylo nudný, že jo? Takže zatím čus. Jo, tak jo, tak čau.
Tak jo, lidi, jsme zpátky, už vychází pěkně sluníčko, už vidíme červánky, takže je to dobrý, takže můžeme asi pokračovat, co? Jo no, tak půjdeme dál. Tak jo, kudy? Nahoru? Tak můžu to být teda. Co? Jestli můžu být první, pokud to nevadí. Jasně. No, tak se nám zavedla hned do stromu, jo. Tak, já už jsem venku. Tak, bacha, zombík, zombík, zombík. Jak to, že nehoří? Jaj. Co to je za cheaty? A už hoří. A už hoří. Tak, mně se ty jo, vždycky stane, že od toho zombíka ten oheň chytím a to mě strašně štve tohleto. No, o mě povídej. Já jsem jednou takhle málem umřel. Jajka, tam teďka byl černý spoluobčan nějaký, nic rasistického. Tamhle, endermaník. Jo, taky ho vidím tam, jsem viděl hlavu. A tady to něco tak endermana radši necháme, protože to by nemuselo dopadnout dobře. No, hlavně úplně. A to něco je, tady ještě někdo bydlí. Tady... Jo, tady máme zase nějaký výjev podivné architektury. Tady jdu mrknout dovnitř, aha, já se dovnitř ani nedostanu. Tak nic. Jo, sem, tady mají tohleto, hezku. Tak půjdem dál. Tak jo. A co tak si udělat lodičky a přeplavat, to co říkáš, protože tam jasně nikdo hledat nebude, že jo, za mořem někde. To ne. No moře, uvidíme, jak je to taky velký. On to taky může za chvilku končit. Jo no. Tak chceš udělat? No tak můžem, já mám u sebe už dřevo, takže nám to udělám bobou. Takže já jdu na tu pláž, počkej. Jo, tak já jdu na tebou. Okej. Tak si tady udělám crafting. Já mám 4 craftingy v inventáři, protože dělám další. Tak. Ha, ten někoho nejde warp, to má za to, že všechny zabijí. Jo. Já udělám 4, kdyby se to náhodou rozpadlo, že ono se to stává, takže mám 2. To se mi třeba ten stává, že jsem ještě 50 kostek od břehu a už se mi ta loď rozpadne. No právě. Tak. Ale ten krafták asi berem, ne? Tak nech ho tam, že jo, protože já mám ještě v inventáři 3 craftingy. A aha, tak já jsem ho vzal. Okej. Okay. A mě nejde položit loď? Ale teď mě někam zmizela. Ups. Tak se ti to asi buglo, počkej. Chceš hodit další? Mám tady ještě jednu. Když mě však prostě spíš položíš na vodu, že aby to tam stalo zase jako teďka. Jo, tak počkej, a ty se ty svojí vyskočím, tak mi hod, prosím tě. Tak jo, tak to je, tady je. Okej, okay, díky. Je, jo. Vidím ji, díky. Dobrý, doufám, že tady nenabourám do nějakých chobotnic. Jak když se mi stává, že jsem na moři potkám s čuníkem nebo s creeperem, to se mi do toho, jako tohle toho, hlavně ten creeper, jo. Jo, tam je zase nějaká, tam je zase něco je? Tam je kámo, tam má nějaká sopka, to vypadá jak sopka, tyjo, taková ta oceánská, víš co, taková ta parádní. To je úplně super, tohle jsme měli v Hexitus na ty TV, tohle, to je úplně super, takový na ty sopky. To se vygeneroval až teďka, předtím jsem viděl jenom kousíček vámě. A já to vypadá celkem zajímavé. Jo, vypadá to dobře, ale u jaj, toho teda bydlet nechci. To ne, ještě si u toho postavit dřevěný domeček můžem. No, výborně. Bacha, chobotnice pod tebou, dobrý. Jo, tak já myslím, že postavit si dřevěný domeček u lávy by mohlo napadnout jenom... No, jsme vlastně ještě v jedna semičkový verzi, už tady koukám po těch podmorských chrámech, kudy ještě jsem žádný nikdy nenašel. Bacha, pevnina? Nebo nějaký ostrůvky možná jenom. Juliet, asi spadnou Skype? Spadlo to. Já slyším. Ale už dobrý, ne? Jo, v pohodě. Tak jo. Zničil jsem loď, a zase někam zmizela. Tak já nevím. Tak se na to prosím tě vykašli. Okej. Okay. Ha, Fenikl umřel. Teď to tady čtu. Uhořel a umřel. Aha. Tak ať umře ještě jednou. Dobrá, tak si uděláme ještě asi další lodičku, jelikož tady ten ostrov není moc veliký. To uděláme hlavně Gorovi, protože Gorovi se záhadně ty lodičky vzdali dělat další krafik, jo. Já jsem už tak mohl položit, teda pokud by mě nespadnu. Jo no. Fenik, to patří ti to. Pojď si vzít tu lodičku, nebo je, ti je zase díky. Hodím na moře. Okej. Okay. Tak já se ještě dojím. Jasně. Tak. No, mám ti tu lodičku asi hnedka hodit, co? Radši. Jo, můžeš. Tak, počkej.
Maši? Už jsem si myslela, že mi hodíš na dno toho oceánu, ty. Jo, Tak jo. díky. Tak, může mít. Tak jo, jedu. Okej. Počkej, zastavíš tak prosím tě, já si jenom udělám screen takhle. Máme třeba do Jo jo. videa. Okej. Kam to Doufám, že na plave? tebe Kam to plave? nenabourám. Ne. Počkej, zpátky, zpátky, ne. Dopředu, ježišmarja. Parkour s hodičkama, fakt. Jestli mě chcete někdo naštvat, udělejte parkour s hodičkama. Donervuju Jo, se, to radši. donervuju se jak vyšitý. To je Piráti z Karibuku, jo. No to, ne, kam to jede do... Zelený. Je to úplně jede někam. Stop. No, tak aspoň Tady takhle. lítáš jak tam, jo. Ach, Fenix, jsi chtěl zaplavat v lávě, bravo. Po druhý, to je amatér. Aha, počkej, já mu pošlu tu samou zprávu zase. Čemu ještě ty obvykne? Mě to baví. Potom jsem mě asi dvakrát nebo třikrát zabil. Jo no. Tak může mít dál potom v našem oceáně. Feniko, ne. Co ne? Doufám, že se mi teďka teda ty lodičky nedostanou, protože mám v inventáři ještě jednu a pokud by se mi rozpadly obě dvě, tak by se mi nechtělo ty jít stavit crafty někde na dno toho oceánu a doufat, že se neutopím. Což se mi stává poměrně často teda v Minecraftu. To jo. Tak. Tady pod náma nic zvláštního. To jo. Doufám, že jsme brzo na nějaký ostrov, jo. No. Na nějakou Atlantidu. To je, snad chci jo. Internet. Ano. Tak jsi za mnou? Jsem. Jo. Drakmens Okay. 23 si myslel, že umí létat. To mě vždycky dostávají takovýhle zprávy na těch serverech. Kámo, další sopka, si děláš stranu. Jo, vidím, teď se mi vygenerovala. A z druhé strany teče voda hnedka. Tam je zase vodopád. Jo, viděla jsem, paráda. A tamhle máme uhlí, ale tak za ním se mi líst moc nechce teda. Kokos. No, ale tak... pojď sem tady, je to krásný, podívej. Hej, ale to je mrtě vysoký. Tady to. Tady zajeď, ale podívej, tady je to parádně, jo. Jo, už jedu. Vodopád. Je, já tam je mrtě široký. Hej, ten vypadá dobře, tam ten široký. Jo, kámo, nezůstaneme tady, tady to je úplně peckový ostrov, tam jo, tamhle hoří nějaký tyhle ty. Už umřel? Hej, tady je hodně vodopádu. Já tady bych jo, možná no. zůstal. Jej, tady to je pěkný, počkej. Mně se tady líbí, ty, mně se tady hrozně líbí. Kráč, mám teďka trošku lagy, 20 FPSek. Jo no, hele, tamhle je krama. Tak jo lidi, tady vidíte, co jsme nádherného našli. Ty, mi se to fakt líbí. Jej, tady to je mrtě hezký. Okay, tak nám. A kde si teď jsem tě ztratil, promiň, jsem se tady rozjímal. Jo, tamhle si už tě vidím. Právě jsem nabourala se svojí lodičkou do hlína lodička to bohužel nepředěla. Tak zkus zabít tu krávu, dostaneme aspoň upečený maso. Ježišmarja, jsem zmáčku šif místo SK. Takže mám taky po lodičce. Tak myslím, že lodičky na pevnění už používat nebudem, že jo? No, ono nevíme, jak je tam. Hej, já tady to vypadá celkem. Já i tady by se klidně zůstal. Máme tady krávy, máme tady ovce a myslím, že tady mám úplně všechno, co potřebujeme. Jo. Paráda. Kokos, ne, si až prdel, my tady máme softery. Tak asi jsme jediný, koho napadlo. A mě se teďka malinko asi přegeneroval trošku svět, že já jsem měl načerty až pod ten baráček a pak najednou nic a měl jsem maximálně tady pod ty stromy. A trošku mě to laguje. Tady, tyjo. Jo, mě taky, tyjo. Hej, tak já nevím, ne, poplaveme dál, nebo tady zůstaneme? Já nevím. Já nechci vidět. Nevím. Ale já bych to radši neriskovala, že jo, protože on nevíš jako, jaký stupeň agresivity ten soused bude mít, jo, takže. A mi to zrovna nebyl on. No právě. A? Jedna lodička se mi teďka spawnula v inventáři, netuším vůbec, jak se to povedlo. Logika Minecraftu. Přesně. Hele, tajga. Prosím, mega tajgu, já chci mega tajgu. No tak tam, pojďme, no. Ne, jak můžeme si... Proč tady ten soused je? Tady je takový parádní ostrov, tyjo, tady se mi hrozně líbí. Přesně. Tady tak mi třeba to by to... připomíná ten spawn, jak jsme ho měli tam, kokos. Tam, jo, tam a bacha, tam je skeleton, jo, pod jedním z těch stromů nahoře. A creeper. Jo, jak mile. Já beru sugarcany, creeper jde po tebe, takže já si beru sugarcany. Proč se mi to musí vždycky začít lagovat, když se tady creeper nějaký nebo... Ne, bouchej, kokos. Dobrý. Tak jdeme dál.
Tak Dejte tady mu hoří. kick, doufám, že myslí tam toho šmejda. A tady byl bacha někde ten skeleton, jo. Tady někde Jo, jsem ho, jo, tak myslím, jo, viděl. doufám, že se s ním nepotkám, no. Tak. Prostě Jsem velký trošičku strom. laguje, se omlouvám. Jo, já to zase vidím skrz kopec. A nevím, co se to děje, prostě. Tak No, nějak tomu dneska hrabe, no, tak doufám, že v příštím dílu už to bude lepší. no snad jo. Tak, jdeme dál. Teď je pod náma, neprozkoumaný, opuštěný důl přímo pod náma. Chceš jít tam? Ne, kurňa, nejsem šílenec. Ale vidím tam nějaký železo. A vypadá celkem velký. Já si udělám F3 a F2 a můžeme se s někdy zkusit zajít zase mrknout. Jo, tak to dělej, nebo si zapiš Mám. obrazky, to bude jednodušší. Mám screen přímo. A ještě tak to je i Jo, ve tak. videu. Dobře. OK. Tak počkej, kde tě mám? Tady. Tady? Mám tady jsou hlubičky. Jo, já tady vidím zase skyně pod náma. Se budu hodit, aspoň budu mít po tom, co hovit na cestě. Tak jdeme dál. Já už jsem totiž asi... Ne, ona zase bude noc. Ne. Noc? Ne, Jo, jako to... vidím západ slunce. Vždycky jsem měl západ slunce rád, ale to bylo v kreativu, když mě to nevadilo. Ano. A tady nějaký uhlí, to už asi skopem, ne? Nebo co mi to zdá, že vidím buk? Počkej, mě se to teďka pěkně laglo. Jo, dobrý. Jo, je tady uhlí, je tady škvíra, je tady uhlí, tady dole. Já tady lítám pomezi nějakým kapradím. Jo. Tak počkej, já se vám do inventáře krumpáč a tady taky skopu. OK. Jsem to chtěla kopat s pekem, tyho zase. Hej, to něž to je ty bugy. No právě, doufám, že tam sem nepřijde nějaká návštěva. Tomu kopaništi. Já nevím. Když se teďka odpojím a znovu připojím, jako jsem to udělal předtím, to zase asi budu na spawnu, co? No tak nevím, mám to vyzkoušet, radši na to. Když Tak mě jako pochybuju, že budeme na spawnu, že? Protože to bychom se pořád museli tohle že teleportovat, hledat náš barák, takže myslím, že to bude jako normální, jak by jo. to mělo být. Tak když tak, ne, počkej, tak když tak zase pauzneme nahrávání. Jo, okej. Okay. Tak jo, tak. Počkej, ještě. Tak jo lidi, jsme zpátky a teďka jsme tady trošku ještě fightili s příšerama, ale už jsou snad zase vyřešený a moje X-ray booky. Jinak hraje mi pěkná hudba teďka, takže máte i pěkný pozadí. Kámo, ten Fenikl se na mě před chvilkou chtěl teleportovat. Jo. Šikunko. A zase někoho jo, zabil. Tady je skeleton, počkej. A on spadl do jeskyně. Tak já zdrhám, taky, dobrý. A tady je další koko, si děláš stranu. Chci ti pomoct, ale dobrý, ty jsi zabila dřív, když se tam běž. A máš šíp v hlavě, nebolí tě hlava? O, trošku, tam mě bolí furt, bez toho šípu. Kámo, tady jsou vlci, tak prosím tě nekopni na žádný, protože bychom měli za sebou potom kamoše, celou dobu to si. Teda dokud bysme nedošli do vody, že jo? Ale počkej, mám kost jednu, kokos. Počkej, jak já mám taky jednu, jak já ti již tak dám, a tě větší šance. Tady máš? Mám ho! Máš psa? Mám a zkus ještě dalšího. Počkej, tak zkus to ty, aby si měl taky psa, že jo? Tak zkus jo. To, ono je někdy štěstí, že se to povede na první ten. No, to jako teďka. A tak to už nesmí jít do psa. Tam, že jo? Já mám jo? Psa! Super! Goríšku, ahoj! Ahoj, Gorí! Ahoj, Gorí 2! Ve konečné sérii mám Goríše prvního, tak ty budeš Goríš druhej. Pojď, Gorí, jdeme. Gagu, pojď. Tak, pojďme. Jo. Tak, a počkej, já toho svýho ještě nějak chci pomenovat. Co takhle? Co takhle? Mě něco napadne po cestě. Máš ten ohnivý meč? Ano. Takže to prostě zabiješ ty krávy, ať mám ještě tak ještě nějaký maso? Jo, jasný. Výborně. Ka. Tak já už vím, jak pomenuji svýho psa. Jak? To bude Rex. Rexona, ta pro nikdy nezradí. Tak doma. tak pojďte pejsci. Tak jdeme, ne, že se nám ztratí. Snad ne. Já si tak ne, tak oni se teleportujou, že jo, takže to je v pohodě. Jo. Víš, že stejně radši vždycky budu koukat dozadu. Jestli je furt já za už mnou. Jsem si zase chtěla jíst svůj meč, tyjo. Já pořád zapomněl překliknout. A, někdo dal den? Což je dobrý. Jo, výborně. Výborně, děkujeme. Dotyčnému. Ano.
jestli tak koukáš tady na to video. Ale je jedna pozitivní věc. Už dlouho jsme nenarazili na žádnou stavbu. Jo no, a taky jsme dlouho nenarazili žádného takového, jo. Na žádného fenikla ani nic podobně. Ano. Na žádnou fifinku ani fenikla ani nic podobného. Jo. Nějaký na podobný. Souseda. Ano, hlavně na toho ne. Akorát se mi nelíbí, tak. Že mám takový ten kopec úplně rovnej, to se mi nelíbí. A ta voda tady vypadá celkem zajímavě. A semínko, beru semínko. Ale tady jsou slépky. Slépky? Jo, vidím. Neuděláme si kávce. Tak už jenom. Bacha, tam je láva, bacha. Já dám bacha jo. Na psy, bacha na psy. Ty jsou schopný tam skočit. Jo, tady, tak ano. Máme? Tak, a tak jdeme. Uhlí, napravo je uhlí, tak začneš tak prostě krumpáče od skopu, jo? Jo, tak... A taky něco dělám. Tak počkej, jdeme, tohle tady toho uhlí hodně, že jo, tak pojďme tam oba dva a naše pešci tady mezi tím budou běhat. Dobře, počkej, asi, že takhle musím vyrobit krumpáč dřevěný, protože já teďka nemám vůbec nic. Hej, počkej, mě teďka něco napadlo, kámo. No? Vezmi steak. Steak? A dej ho psovi, dej ho svému psovi. Jasně, chápu. Hej, jdou tam, ještě tam vy. Proč tam nechcete jít k sobě? Hej, už jsou u sebe. Pojďte štěně. Je, štěně, máme štěně. Yeah, máme štěně. Máme tak štěně. Tak to bude Edgarovi, myslíš jméno. Proč já? Ne, tak to máme divákům. Tak jo, diváci, máte úkol. Vymyslete jméno tady pro štěňátko. Ano. Hej, ale to bylo dobrý nápad, jo. Prosím, nějaký normální to. Tak jo, tak počkej, jak já si tak... Hej, počkej, to štěně jde za mnou nebo za tebou, já teďka nevím. Cože? To štěně, za kým jde? Nebo to? Já jo, no tak já nevím, já mám pocit, že ono běhá za těma oběma, za našima psama. Tak je to dobrý. A tak hlavně, že nama běhá, za nama běhá, že jo, takže to je v pohodě. Psi, pojďte. Tak, tady máme nějakou zátoku, tady nějaký maličký ostrov, jak se mi líbí tohle, jo. Hop. Neobejdem radši tu vodu, aby se neutopili ty psy. A jo, no. Tak už jeden ve vodě, počkej, já hned vypadnu. Dobrý, já mám štěně u sebe, jak je to dobrý. Jo, tak štěně je hlavní, jo. Tak. Tak to vezmeme takhle to tajgou, tady tím letím. No, počkej, tak. Myslíš tímhle sem? Tak já jdu na druhou stranu, tak počkej. Jo. Já jsem šel právě k těm horám. Aha. Tak počkej, já stojím na místě. Jo, tamhle ty mám. Dobrý, tak já mám psa taky u sebe. Jo, tady je čůník. Kde ještě ně? Já si otestuju schopnosti svého psa. Na tohle ten pes taky dobrý, víš? Ti udělá krásný večeři. Jo, tady ještě ně, kurňa, ono nebylo přes to bylo klidět. Škoda tě, že ty psi nemají ohnivý tesáky, to by mi to nastali pěkně upečený jenom. Tak, jdeme. Tak jo, pokračuju tady tou tajgou. Ale ta... kokos, víš, to by bylo dobrý, kdyby jsme měli za mazlíčka draka, tyjo, ten by ti toho upečenýho přinesl hodně, já kámo. Já skočil do vody. Sakra, štěně. Jaj, zase ve vodě. Já skočil do vody, ne, psi, kdo je štěně. Kudně, kdo je štěně. Jo, tam je dobrý. Ne, štěně, onem nahoru, kukou, pojď nahoru. Ve vodě. Pojď nahoru, štěně. Onem tady budeme hlídat ty psi celou epizodu. No kurně, fix, asi toho štěněte. Ne, dobrý, on to štěně furt pod vodou. Pojď sem ke mně, Goro, pojď Goriši. Sem ke mně. Ať se štěně potne taky. Ty, jestli umře to štěně, tak já se zblázním. tak já... uděláme další, no. Já mám rád psy, ale... Jo, jde... no, já taky. Jo, dobrý, štěně je venku, dobrý, už jde. Jo, je tady. Tak musíme se vyhýbat vodě, aby nám ten chudák nechcípnul, no. No, to by mě mrzelo, že jo. Ono. Přesně, já mám rád psy. Tak, jdeme. Tam je další bažina napravo. Kámo, tady máme takovou smůlu na tu vodu, ona tady úplně všude, to jsou nějaký potůčky. Tak to asi obejdeme, počkej, jak to obejdeme, jak se to tady dá obejít? Zase si chci meč. Tudy se to obejít nedá, čili musíme jedině tam na druhou stranu, jako by teďka k tomu stromu. Jo, tak jdeme. Kde ještě ně? Dobrý, ještě ně. Tady je, za tebou. Dobrý. Jo, pohodně. Bacha, láva a voda, to není dobrý. Tak tam teda ne. Tam je ta počkej. Láva, kde jsme kilovali ty slepice vzadu. Jo no, tak. Hlavně dál od té lávy, že jo? Mm-hmm. Tak teďka nevím, jak tam je ta zpráva, Hroánek byl usmrcen Fenikem, tak teďka nevím, kdo koho zabil. Aha, asi ten Feniko tam zase zabijí. Ten šmejt. Perfektní čest na sebe. Ale bacha Creeper.
Creeper vidím, tak. Pozvat psa, já zůstanu tady, ať štěně taky tady zůstane a... Běžíš tak na toho creepera, nebo to uděláme obráceně? Štěně mě Tak poslouchá. já mám docela lagy, že jo, takže já tady zůstanu Tak s tím jo. psem. Psi. Okay, Počkej. sadí, ten ještě tvůj Posaď nesedí. si ho. Ne, můj sedí. Ty si ho Ha, musíš posadit. ten můj, zlodovej, tak můžeš jít. A creeper jde spawnu, ne? Nebo kde je? Vím, že byl Tamhle. tady. Vím, že tady byl ty Tamhle škr... byl za tím kopcem to. Hele, že mi to teďka malinko lakoval server. Je tam. Počkej, já ho nevidím. Jo, tamhle je dole. Už ho vidím, tak ho jdu killnout. Nelíbí se mi, jak jde nahoru. Tak já jdu za ním dolů. Už mě zřel. Au. A dobrý. Já jsem mu nemohl hitnout, to nebylo fér. Tak jsem slyšela výbuch, no. Jo. Okej, okay, tak zůstajíme psy Můžem? a jdeme dál. OK. Tak pokračujeme. Jdem. Já myslím, že tuto epizodu bychom už docela mohli ukončit za chvilku, že jo, Jo. Ne, tady zase voda. tak tohle tu přejdem, že jo, ta je malá. Dobře. Tu daj pohodě. Tak. Dobrý. Tak už slyším, jak se naši psy oklepali. Jo. Jsou to oba Tak. dva? Nebo tam všichni tři? Jo, dobrý. Jo. Tak. A tak teda asi to místečko, kde se zabydlíme, tak se uděláme v příštím dílu. Asi bych řekla. Jo, tak jo. Počkej, A tak to ještě tak ještě ukončíme. kousek půjdeme, že jo? Ještě kousek půjdeme. Dobře. Okej, okay, tak. Oh, shit, já jsem věděla, že se mi to jenom sem. Jsem to hlavně chytla od toho zombíka. Jo. Jo, ale hned mi to přestalo, že jo. Tak dobrý. Jo. Tak to byl Enderman. Tak bacha. Tady je hodně těch, jo. Já to nechám na ně. Ale super. Tak kde jsi? Tady. Bacha, skeleton. Jo. Creeper, creeper za stromem. Ne! Já už jsem vyšla z toho biomu, jsem tady před ním. Kámo, pojď sem. Počkej, počkej, já jsem pořád tady v tom lese. Jo, my tě čekáme teda, vyjdi z toho lesa prostě, my tam jsme, i se psem, tady. Dobře. Kádu. A tady se na mě ta kravička tak hezky kouká. To je úplně jak sežrání. Tak. Javička, to si rovně. O, tak my tě tady čekáme. Jasně, tak já jdu přes ten biom teďka. Teď já už se připravím na ukončení epizody, teda ti tady čekám. Dobře, když mám to nějaký velký. Kde Tady si mu já tě nevidím? obíhá. Já jsem teďka u řeky, šel si přes řeku. U řeky. No, u řeky. Aha, já jsem přišla přes do toho biomu a přešla jsem ho, jako už jsem na nějaký louce teďka. Tak je na mě TPA, počkej, já to se asi neportou psi, že jo? Počkej, tak mi řekni souřadnice. To bude jednodušší. Jo, počkej, já je spustím. Tak, to potřebuješ ičko, že jo? X a Z-ko potřebuju. X je minus 837 a Z-ko je 3241. 3000, počkej. X minus 837, dobrý, to bude za chvilku. X je minus 845 teďka. 800, počkej. A mám No teďka... něco okolo prostě toho čísla. Jsem u bažiny a mám x 811 jako minus. Jo, tak jdi na x minus 842. OK. A tam jsme Creeper. už. To ty creepři jsou snad všude. Dobrý, uf, nebouchnu. Je dobře. 841 a Z-ko je kolik? A Z-ko je 3241, celá nějaký čísla, ty 3000. odpovědi. Počkej, jsme nějak daleko od sebe, já mám Z-ko 3400. Jo, tak to jsme daleko, jo. Počkej, tak já jdu na Z-ko 3400, okej? Tak jo, a já jdu na to, já říkám 3390. 3400, jo, to jsem pěkně dálko. Tak já myslím, že tu epizodu takhle ukončíme u bez sebe, že jo, protože než se najdem, tak